Čau lidi, vítejte u dalšího Brawl Stars videa, dneska si zahrajeme opět sola a nebudu je hrát s nikým jiným než starou. Minule jste si odhlasovali, že byste chtěli vidět, jak za ní hraju, takže ji tu dneska bude mít, i když ta mapa není pro ní úplně nejlepší. Podíváme se, co dneska máme, je to Royal Runaway, což je mapa, na který je dost volného místa a teda má takový ten střední range, takže je na ní asi tak středně dobrá. Je tam i docela dost keřů, takže se budeme asi muset vyhnout středu, protože tam budou kempit bulové, budou tam kempit šeliny a možná i rozy a takový další svinstva. A navíc do toho budou ještě meteory, takže to bude super zábava. No, uvidíme. Zkoušel jsem to s ní mimo kameru, ale moc dobře to nedopadlo. Můžete se na to podívat sami, rank 9, rank 7, rank 9 a tady jsem hrál něco jiného, myslím, takže snad se vám podaří vrátit aspoň na těch 260, budu se ultra snažit a jdeme teda do první hry. Tara na sedmičku dává box až na 5 hitů, což je docela škoda, protože to by nás z začátku docela dost, by nám to dost pomohlo. Že dává, koukejte se, 1482. Což je kousek od 1500, ale bohužel rozdíl to dělá. Támhle si ale přímo, než na to pozor, nesmíme tady zůstat v tom rohu moc dlouho, jak nás tady někdo obklíčí. Rychle bereme box a jdeme dál. Tady by nikdo neměl bejt. A tady už někdo bejt může, takže si musí dát pozor. Tara je docela silná, pokud si nabije ultinu, což ale trvá hodně dlouho. Myslím si, že musíte 10x zasáhnout nějakého brawlera. U některých brawlerů to trvá třeba jenom 4x, aby si dobil jejich ultinu. A tamhle se El Primo, možná že javkuje. A nebudu to riskovat. Tady po nás je Spike. Týpek má ten drahý skin, který bych taky hrozně chtěl, ale samozřejmě nebudeme do toho spát gemy. Takových blbostí. Co kdyby si radši fatil toho El Prima? Ne. Ale možná už objevil, že tam je, nebo ten El Primo zdrhnul. Jo, on fakt avkuje. On avkuje, a už to došlo i těm ostatním. A Spike má bohužel ultinu. Do který, když se chytíme, tak jsem pravděpodobně dead. Takže nevím, jestli ho tady mám dál triggerovat. Ale, ou, tady na nás jde. Ještě. Ten, jak se jmenuje, Crow, já zapomínám jejich jména z nějakého důvodu. A my jsme tady dost obklíčení, že musíme, protože tady ty dva týpci mají ultinu. A s těma se fakt nechci bavit, pokud nemám tu svoji. Tady je zase Daryl, který se na nás může každou chvíli narolovat. Tady je Bull, a jsme tady fakt obklíčení, potřebujeme si nějak dobít tu ultinu. Daryl se tady na nás spinuje. A pokud mu uberu moc, tak se na nás asi naroluje. A nebo už to nestihne. Tady máme naši ultinu. Kterou ale já nechci ještě použít, pokud nebudu muset. Jsme top 4. Oni se tady pozabíjí navzájem, doufám. Tady střikneme toho Bulla, protože to je jediný brawler, co nemůže střílet moc daleko. Tak tady uteče do mlhy. To je chytrý. Oni se tím svajtějí s tím Karlem. Tam je docela dobrý. Oh, a teď jsem krásně myslel tu ultinu, tak to byl úžasný fail. Dobrý. Máme tady, se tady dva power cuby, Spike misne své dvě rány. Ou. Máme teďka tu ultinu, ale strefil mě tou svojí velkou, co já vím, květinou nebo co to je. Takže bohužel jsme to prohráli, jsme druhý, ale i to docela dobrý. Dáme si hnedka další hru, plus jedna trofej a jsme zpátky na 260, což bude docela dobrý. Ale potřebuji samozřejmě dát někdy na 300, ale to uděláme mimo kameru, jinak by tady to video byla moc dlouhý. Tak jo, sebereme znova tady box, jsme tady spawnutý někde. Jsem rád, že aspoň nějaký box máme, protože občas se stává, že Supercell je na vás zlej a vedle boxu vás prostě nespawne. Tak tady máme Rozu, kterou můžeme takhle šikanovat na dálku. Ale pokud ji necháme přiběhnout moc blízko, tak ona šikanuje nás. A ona chce ten box. Můj box, Ježišmarja, já se fakt zapomínám těch jména. Tak jo, bereme box a zdrháme. Tady je Bull, no tak tohle se mi vůbec nelíbí, tady budeme obklíčený brzo. Tady dáme si je. Frank. Tady můžeme taky zšikanovat. Nabít si na něm ultinu. Já doufám, že on nemá ultinu svojí. No pak je. A on uteká se tam někam nahoru. Takže myslím, že to je box. A má svoji ultinu, kterou se podle mě nebude bát použít, takže já radši zdrhám. Když ještě jedna rána máme dobitou tu svoji, super. Jsme v top 6, takže to už máme za 0. Za plus 1 teďka.
Dobrý, tady uvidíme, co se schává, tady třeba nějaký brawler se tady zapomněl, vypadá to, že ne. Tak jo, půjdeme na nějaký ty brawlery, co mají samozřejmě menší range, to je vždycky nejlepší proti ním bojovat, protože v podstatě nemůžou nic. Frank má v podstatě stejný jako já, jenomže se musí vždycky zastavit při svém útoku, což je jeho velký problém, nevýhoda u něj. A já bych si mohl nechat konečně dobít ty tři rány, kdybych někoho nechtěl šikanovat, ale rýho sfajtit. Tady někde ten bůh, hejsa. Tak pojď, Frank jde. A já myslím si, že Rico nás bude chtít napalit tady ultimu brzo. Ale my tady stihneme schrapsnout ty pointy. A už tady jenom bůh. Tak to je super. Tak pojď, bůh, máme auto aim ultinu. Bum. A bůh je dead. Super, máme win. Pěkný. Tak jo, jsme první. Tak to se mi líbí. Ještě se nám takhle tady doublne. Bude mít tady nějakou čestku. Máme 7013 trofejí. A jdem do další hry. Dáme si ještě jednu, dvě, pak zkusíme schválně toho Rika, protože toho jsem taky zkoušel a ten mě na této mapě docela šel. Takže ho chci zkusit i na kameru. A uvidíme, jak to půjde s ním. A tam se nějaký brawler, co rozbíjí boxy dost rychle, když jsem navíc ještě pokazil ten útok, když to je docela jedno. Je to jedno. Dám to na stejně shotu. Takže půjdeme na druhou stranu, tady byl taky box, jenomže bůl ho. Bůl si už pro něj jde. Tak ho tady stříkaneme na dálku. No, co pak uděláš, bule? Já musím si taky dát pozor, aby tady nevybav nějaký jiný brawler ještě na mě. No zase do té mlhy, no. Tak pojď. Oh, ne, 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 takhle, takhle jsem to nemyslel, takhle jsem to nemyslel, bule. Ne, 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 ne. Tak to jsem... to byla blbost ode mě. Jsem nechal se moc přiblížit. A jo, na to doplácím hodně často, že podcením jejich rychlost nebo range. A pak to takhle dopadá. Nevadí, jen do další hry. Snad tady stihnem ten box sebrat dřív než brawler na opoční straně. Bá, to, že ten šel jinam, takže pohoda. Zase jsem mysnul si dva šoty a nevím, proč tady to vůbec se snažím mířit na to. Takže to je jedno. Tady je bow. S tím radši nebudem tady, nebudem ho štvát. Pročešem tady ty keře, je tady Nita. Dobře, tak pojď mi to. Jdem se na ní podívat. Již jsem říkal, že je tomu středu se lepší vyhýbat. Pokud jste teda, že jo? Ne, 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 ne. Už jsem zase myslel, že jsem dead. Necháme se tady, dohýlujeme se tady v keři. A jdem tady dál někoho šikanovat. Jo. Ne, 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 ne. Utíkáme, utíkáme. Znova se schovat za keř. Já myslel, že tady ta třeba odešla, a ze mě ne. Tady je ten bow a myslím si, že si nevšim, že tady vůbec tomu keři jsme. Necháme Nitu, ať ho sfajtí, ale my za chvíli budeme muset vylíst, což je škoda. Ej, co budeme dělat? Já z čest, takže v podstatě už nemůžem mít negativní trofeje, tady z toho. A teďka tady hodní medvěda? Ne, ne, tak to jsem tady vlez krásně, koukám. Hop. Aspoň jsem ho strefil posmrtně. No, pátý místo, to je plus jedna, to není nic moc. Dáme si ještě jednu poslední hru starou a pak se to měníme, jak jsem říkal. Vím, že už to je třetí hra, ne druhá, ale to je jedno. Mám chuť ještě jednu, jako myslím, ještě jednu dobrou hru. Jestli chápete, což beru jako druhý místo nebo první. Tak jo, tady nám běží Colt. Necháme ho vybrat ty boxy ve středu, my si zatím vezmeme tenhle stan. Tak si nám ho pokusí sebrat, ale myslím si, že nemůže nic. Oh, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Jasně, tak jsem čekal, že se stane. Spajka si musí dát pozor, protože má hajzel velký damage. Dobrý, už má jenom 2500 HPek. Ale, jo, dobrý, jede. Aspoň tak. Shelly má stejný range jako my, takže s tou radši tady, tu radši nebudu moc štvát. Podíváme se, koho bychom tady mohli sfajtit. Kouta se 4 pointama asi těžko. A on jde fajtit nás, tak to jsme nechtěli zrovna. To jsme nechtěli. Tak jo.
Já vím, že tady je nějaký brawler schovaný, myslím, že to někde je ta Shelly, tamhle dole podle mě bude. Jo, jo, přesně to jsem čekal. To jsem čekal, takže jdeme pryč, aspoň jsme si dobře utinul a teďka na nás tady týmnou. Ne, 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 ne. Au, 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 au. Au. Rychle dohýlovat, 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 dohýlovat. A já myslím, že jsme dead, já myslím, že jsme dead, já myslím, že jsme dead. Musím se tady kličkovat, jak můžu. Dobrý, jak jsme se z toho dostali, ale neříkej dne před večerem. Kolt má ultinu. Do mě se nebude bát na soli, podle mě. Zbijem tady Berila. Ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Nás tady obklíčili meteoři. Tady to je fakt boj o život. A ne. Všichni tady mají ultinu. Já mám sice taky svoji, ale to není tak účinná. Dobrý. Pokusíme se tady někoho zabít. Bam, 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 dobrý, rozajedet. A z meteor nás sejmul, teďka tady je ten Colt. Zkusím ho zabít, pojď. On tu ultinu stihnul dřív a teďka pravděpodobně chcípne i Colt. A teď si to rozdají ta s Frankem. Jo, byla docela zajímavá hra, divím se, že jsme přežili tak dlouho, že jsem z nich tak dlouho utíkat, a nevadí. Dáme si teďka toho Ricka a uvidíme, jak nám to s ním půjde. Možná budeme mít druhou čestku, ne, nebudem. Tak ještě potřebujeme pár her. Tak vydám si toho Ricka a jdu na to. Problém Ricka je samozřejmě ten, že má strašně málo života, takže pokud nás strčí ten meteor třeba do mlhy, tak můžeme v podstatě hned chcípnout. Pokud nebudeme mít 2-3 boxy, takže musíme rychle něco sezbírat. A budu doufat, že to nějak přežijem. Ty boxy vypadá, že nikdo nechce, takže si je vemem. Dobrý. Problém je, že tady můžeme být lehce obklíčený. Ale Shelly vypadá, že si na nás netroufne. Tak rychle to vemem, nebudeme o tom moc přemýšlet a zdrháme. Tři boxy je docela dobrý. Takový ten lepší průměr. A pokusíme se tady svatit tu Shelly. Tady je i Tara, dobře. To by jsme vidět, krásně strefili, jsem se strefil, dobře. Shelly, bude možná i Taru, tam se fajtí v tom středu, já to vidím hezky. Tara se pokouší utíkat, ale myslím si, že to má marný holka, že mám větší range o dost. Že si ji tady obklíčí a pravděpodobně ji zabije. A já si musím dát pozor na toho Crowa. Nebudem tady s tou týmovat, kámo, nebudu, běž pryč. A já teďka jsem tady uvízlej v tom, ne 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 ne, ona nás skočí teďka, ona nás skočí, jo. No. Já myslím, že jsme dead, já myslím, že jsme dead, já myslím, že jsme dead. Crow nás zabije tím poisonem. Ajajaj. Dostali jsme se tam do blbý situace, kdy jsem prostě nemohl nikam jít, byl jsem obklíčený zdí a Crowem. Což je škoda. Zbytečná prohra, kdybych nebyl blbej a znal tu mapu líp, tak bych tam asi nezales. A... ale stalo se. Nevadí, tak jdeme do naší hry. Otázka, jak tady box vzít. Vem třeba tady ten. Dobrý bod, naštěstí šel jinam. Taky mám asi, myslím, Ricka na sedmičku. A zbývá taky tomu boxu 70, ne, 150 HP, což je škoda, stejně jako s tou Tarou. Že prostě potřebuju o ten level vejš a to mi strašně pomůže. Já jsme tady fatit Crowa, ale dobrý, ten je dead. A teď tady radši utečem před tím druhým. Dohylujeme se tady v křoví. A pak si zkusíme na něm nabrat tu pointy na ultinu. Bull tady vypadá dost nebezpečně. Takže zkusíme tady pomoct tomu Karlovi. Asi bych, že na mě najede brzo, ale naštěstí si to rozmyslel, jede někam jinam. Zkusil schvatit toho Karla, ale to se mu stalo osudným a zase jsme tady obklíčený. To se mi nelíbí. Zdrháme tady. A doufám, že Crow nás dvakrát za sebou nezamije. Byla ostuda. Dobrý, Crowe, jdeš pryč. Jdeš pryč. Vidět, jsem se docela strefil. A je tady další Ricko. Kurňa, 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 kurňa. Nebudu se tady s ním spinovat. Kašlu ti, Ricko. Nebudu se s tebou spinovat, jdeš pryč. Je devítkový Karl, no, tak myslím si, že jsme dead. Myslím si, že jsme dead. Oh,
Já si musím vymyslet ultinu, on zimě taky týpeček. Auto aimujem tady jak můžu. Oh, dobrý, dobrý, dobrý. A teďka jsou tady dva Karlové a myslím si, že my jsme dead, protože oni mají ultinu, my ne. Jo. Třetí, to není zase tak špatný. Ty Karlové už měli hodně powerpointů a odklíčili nás obou stran. Jdeme ještě do jedné hry. No, nevadí, doufám, že se vám i tak dnešní epizoda líbila, pokud ano, hoďte do like, pokud se vám nelíbila, dejte klidně dislike a ještě mi do komentářů napište, jestli už máte toho nového brawlera, pokud víte, o kom mluvím, tak je to ta, pokud nevíte, o kom mluvím, tak je to ta Bibi, která má baseballku a je docela silná, pokud ji máte, tak můžete napsat do komentářů, jak moc a my se teda uvidíme někdy u dalšího videa, takže zatím, čus.